Krásný dobrý den, Radek Motyka, Explicit Reality, a dnes bych vás rád pozval na prohlídku bytu, který se nachází na jižním okraji Veselí nad Moravou. Je v původním stavu, což může být pro vás velkou výhodou, protože si jej zrekonstruujete podle svých představ. Tento byt se nachází ve třetím patře revitalizovaného domu, proto si zde budete užívat naprostého klidu a soukromí. Takto krásně udržované a čisté společné prostory rozhodně nenajdete u každé nemovitosti. Děkuji vám za zhlédnutí videa. Pokud se vám nabídka líbila, určitě mi zavolejte a tyhle klíčky můžou být klidně vaše.